Dámy a pánové, dneska vás vítáme do dalšího videa. A dneska jsem tu já s Adamem, Adamosaurus. A ještě Honzosaurus. Jo. Ale Honzík s náma Jo, pása robí zlo, daj si tousty. Kdo chce pít? Já. Si pojďte zobrat. Jo. Sem se pojďte napít. Ty chceš šťavu? Ďakujem. Jdu se napít. Napij se. Kde to neseš tu vodu? Já ho nemám. Já ji nemám. Krvička. Ještě raz to pověz to slovo. Ty vám jdeš do sprchy. A co je náško na tom prostýho? Krvička. Co? Prostýho. Nic. Hnedka vypij to. Úžasné. Můžeme natáčet zase. Tohle to vystřihnu v editu. To musím vystřihnout v editu. Ještě to video nekončí, ne? Neboj. Já chci dlouhý video na... Jo, takže live stream. Hej lidi, já jsem Šamův kámoš. Jmenuje se Pipík. Ne, jmenuji se Adam. Adamův Pipík. Hej, ty tam moji hlavu, ne? Tak pojď, trčí tam. Čau lidi. Chcete vidět Chcete, hej lidi. A máš nějaký merch? Chcete vidět? Nemám merch, ale až budu starší, tak ho udělám. Chcete vidět Magic Trick? Mám jeden prostředníček a druhý prostředníček. Mám jeden prostředníček a druhý prostředníček. Dám jeden prostředníček do toho druhého a vznikne mi prostředníček s palcem. Jo, to je... Jsou a sponzorem videa jsou reakce na hovno. Jdi do prdele.